tady tento svět je z určitého hlediska divadlo, kdy určitý charakter rolí je určován přes zodiakální kruh. A určitý druh rolí je určován, teď je mi napovídáno z duchovna, ten výraz možná vyvolá úsměv, tak jak vyvolává úsměv u mne, přes takzvanou jinosféru. Ta jinosféra je, bych řekla, oblast nebo prostor s určitými zákonitostmi, který obemíká zemi, ale zemi obě té elektromagnetické platformě obemíkají sféry, atmosféra má stratosféru, jonosféru. Takže proto tady toto je nazýváno jako jinosféra. I když obemíká také zemi, ale má určité zákonitosti, jako tady tyto sféry, atmosféry. A přitom jsou z větší části úplně jiné. Já se tady k té jinosféře vrátím. Předpokládám, že se k ní tady během tohoto semináře vrátím. Tak jak jsem už řekla, to, že každý národ má své území specifické, tak to není náhoda. Jestliže se tady do této hrubohmotné úrovně inkarnujeme bytost, která už působila v historii v českém národě ve smyslu vlastenectví nebo nějaké duchovní výjimečnosti, tak ona se jeví jinak v té jemnohmotné sféře nebo jemnohmotné zóně a také jinak v té jinosféře. Tedy budu mluvit o té jinosféře, tak se projeví jinak v té jinosféře a jinak tady v této hrubohmotné sféře, hrubohmotné planetě Zemi. Takže ta bytost, když jde přes tu jinosféru karmicky, tak ona tam z určitého hlediska i zůstává a sem se inkarnuje jinak, protože bytost se neinkarnuje jenom jako duše a duch, ale inkarnuje se i v těch frekvencích a v těch obrazcích, které se týkají jakéhokoliv území, na kterém žije. Takže pokud ta bytost se výrazně projevovala v českém národě nebo slovenském národě, tak budeme tedy mluvit o těch národech, na které máme my vazbu, do kterých patříme, tak ona je z určité části pořád v té jinosféře, v té vlastenecké historii a z určitého hlediska tedy je jako duše a duch zastoupená sem. A
v té jinosféře tedy, jak jsem už říkala, ty děje mohou probíhat jinak, než tady v té hrubohmotné sféře. Takže tam ta bytost v té jinosféře se jeví, může jevit v lesku, jako ta bytost, která už duchovně tomu národu nebo těm národům hodně dá, nebo byla pro ně přínosem, ale sem, protože se rodí také přes ten zodiak a také bere tedy ty vrstvy ze svých rodů, tak se může jevit úplně jinak. Takže třeba bytost, která byla vlastenecký státník pro český národ v některém z těch minulých století, se sem zrodí. A vzhledem k tomu, že se sem už rodí v tom jiném cyklu, tak se může projevovat jako bytost chybující, bloudící, nebo nejenž tak oblíbená tím národem, jako tedy byla kdysi dřív. A nebo třeba když vůbec ani tak významná. Když to na té jinosféře, tak tam se projevuje jinak. Tam nenabírá na sebe tady tyto zodiakální stopy. A v rámci té jinosféry může tomu zemi pomáhat, když to tady v rámci těch hrubohmotných okovů se může tedy projevovat, že je něčím spoutaná nebo chybující. Prostě může to být velký rozdíl. Takže to je jedna věc, že na sebe nabrala úplně jiné příběhy a jiné vrstvy hmoty. Takže má jiné úkoly. Pokud se tedy potom do té hrubohmotné země přes tu inosféru rodí bytost, která má trestnou karmu, tak v té inosféře se to projevuje určitým způsobem jakoby konfliktně s těmi prvky, s těmi světlými, z těch bytostí sem inkarnovaných, které ale si na sebe brali ty stopy z obětí. Přestože obě dvě bytosti, oba dva typy bytosti se tady mohou jevit jako chybující, tak v té jinosféře se to tak nejeví. A ty děje, které se odehrávají v jinosféře, ta harmonizace sil je pro tady tuto hrubou sféru je velmi důležitá. Takže ono se to může jevit, že potom ta inkarnovaná bytost tady pro ten národ nic neudělá tady v těchto situacích, ale v té jinosféře, té jemnohmotné tantrické sféře, tak udělá. Může to být i tak, že třeba i ta bytost, která má trestnou karmu, tak se tady může jevit nějakým způsobem úspěšnější, ale přitom pro ten národ zprostředkovává takové vazby pomoci, jako tedy tato bytost. A to, co se stalo v té naší společnosti, bylo, že do té hrubohmotné sféry se zrodilo hodně tedy těch bytostí českého národa s tou trestnou karmou. Protože český národ a slovenský sami si neudělali tu trestnou karmu, ale ty jednotlivé bytosti to na sebe brali, tu trestnou karmu. Nyní tedy tady máme ten problém těch bytostí, které
tady tuto trestnou karmu mají. I oni to mají v podstatě obětně, protože já jsem mluvila o tom rozdělení těch rolí, že? Takže my budeme to brát tedy tak, že budeme kritizovat je, my kritizujeme to chování, protože to není v pořádku. Tak jak jsem mluvila o té jinosféře, o té tantrické, tedy jinosféře, je mnohomotné, kde se prokyskuje sláva národů i tedy to, s čím oni musí bojovat. A tam, když se něco nezapečetí, tak se to v tom národu neprojeví. A tak, jak mi tam dáváno teď se podívat, tak není zapečetěn. No to odsouhlaseno není tam, že by území českého a slovenského národa přestalo být identickým územím českého a slovenského národa. A proto tady z této sféry budou přicházet a přicházejí, ale budou ještě silněji přicházet impulzy pro obranu a ochranu identity těchto území. Protože tam, kde je vyhraněná identita, tam je plněno poslání toho národa. Pokud na tady těchto územích běželi začali žít ve větším množství příslušníci jiného národa, tak bychom ztráceli národní identitu, protože to jsou úplně jiné elektromagnetické vzorce a úplně jiná jinosféra. A nepomohlo by to ani tady těmto lidem, protože oni potřebují svoji identitu. Jenom lidé, jenom ty bytosti, které v minulých životech byly multidimenzionálně rozděleny do vícero národů, a takže třeba polovinu inkarnací měli na jednom území a polovinu na druhém území. A potom, když se přestěhují na to území, na kterém žili, tak jsou šťastní. Pokud ne, tak tam nikdy nejsou šťastní. Oni se tam nedokáže rozložit. Šťastný člověk jenom své vlasti. A je otázka, tu vlast člověk může mít, pokud ty životy má ty minulé na tom území, na které se potom přestěhuje ve větším počtu, tak ten vzorec, ten frekvenční tam může mít a může tam být velmi šťastný. A tady to, co je ta vlast, tak ono je to spojeno právě s tou jinosférou. Protože to jsou ty tantrické hodiny a ty tantrické hodiny se výrazně posunují po ukřižování Krista po Golgotě. Se posunují tantrické hodiny, takže ten duchovní elektromagnetický ten ta tantra, ta duchovní, ta sféra, ona se posunula tak, že se přesunula na území českého a slovenského národa. Proto některé děje jsou tady tak vyhrocené. Zase i ten zápas toho dobra se zlem je tady takto vyhrocený. A proto tady máme tolik izraelských inkarnací. Že do toho přemyslovského rodu šla většina těch izraelských inkarnací. A ti, kteří to měli propojeno vlastně s tou jinosférou. Že se takto posunula. Takže proto se opět v českém a slovenském národě tak výrazně projevuje Krista. A ty andělské sféry. Že to území se začalo ještě více a více takto formovat.
že to je tady tato identita, že i když člověk dostane třeba lepší zaměstnání nebo lepší podmínky, tak pokud tam neprožije na tom území svoji identitu, tak tam nemůže být šťastný a necítí se ani svoboden, protože ty jeho dispozice se nemohou rozvíjet svobodně. A tady toto je pro nás důležité, taková ta pečeť z té tantrické inosféry, že tam tedy to není odsouhlaseno, aby naše země byly osídleny příslušníky jiných národů.